Mluví na něco, ne? Dobrý nápad. No, kámoši. Jak hrom. Přátelé. Čery a Tom. Tak jdeme na to. Pár přátel. Tak jo, tak všichni společně. Ale musíte nám pomoct. I takové dny jsou. Že rána za ranou. To je dobrý. Za správě tebe najde. A málo komu dojde, že padáš únavou. Zas připadáš si sám. Máš hlavě hlavu mám. Proč únav tebou lámou a lásky tě klamou? Vždyť nejsi ode mě. Podívat. Zakvále, ty jsi to blbě pochopil, polovina těch lidí ty děti zpátky nechce. Zakládáme školku, děti ráje a to je vlastně naše nová základna. Dej, ty jsi to špatně pochopil, jo, polovina těch dětí jsou tvoje. Jo takhle! Víš, že jsi sem často jezdil. A u děcka konečně se vidíme. Říkal bych, a nejdyme říkal, tady jsem byl tolikrát, to prostě je. A rád. Rád na tom. To tady je, moderoval jsi nějaký netenisový turnaj, no, no krásný místo, z hokejista nám tady byl. Přátelé, opatrně, děcka, opatrně, opatrně. Tak, ahoj, čau, moc mě těšilo. Tak, opatrně, děkujeme. Ruce z kapes radši, bych to viděl. Opatrně. Zuby máš jen jedny, i když ty možná ještě druhý. Náš tak, kamarád Justin, co vás postará. U nás už je to horší. Tak, opatrně, dávejte se na něj pozor, až budete větší holky. On je takový, to. Tak.
Tak co teď? A co to nevíš, co tady? No, teď jsem Justin na tebe zvědavý. Vyrostlo. No, výborně, Justin. Šikovnej kluk. Tak přátelé, tak to je konec.